Někdo tady je na té stanici a já bych se někoho vzal na patrolku klidně. Jako 4 lidi na vysílačce, si jáš p***le. County 6 check-in. County 6? County 6 příjem. Můžete vzít vozidlo a responder, prosím, dostavce, tak tam, tam přišel nějaký dispo, že někdo tam by měl být popravený, tak aby jsme tam měli cover vše. DS4 standby. County 6 standby, vezmu si dlouhou radši. 46 na County 7, máme tady aktuálně dispatch ve Step City, že někdo popravil nějakou osobu a hodil jí do vody. 132 pozitivní. County 6 na jednotky na SD station, jede někdo taky na ten call? County 11 nejspíš rešil s suspekta v CPZ z last, dostali si to rešil ale speedy. Ještě 4, County 6, 10, 8. Já mám 120 to jede. Ale ono to vypadá mega, že je to rychlý, těch 120. County 6, tak vypněte ty blikačky, ne? County 6, až budete přímo u Step City, zapněte blikačky. County 25, check-in 1065. Dobrý den, pane kapitáne. Dobrý den, to jdeme zčeknout. Jo. A kde byl ten dispatch? Přímo jak stojíme. Jaký místní EMS to hlásil. A že je tady to jo, že je tady... Že by někdo popravil osobu s pytlem na hlavě a hodili ho do vody. Do vody? Do vody, tady je přímo do moře. No tak asi do Alamosí, ne? No do Alamosí. Tak to... pojďme zčeknout jakoby tu vodu. Tam to 66, aktuálně koho 6. Asi nenajdeme v té vodě. Marín, to by možná bylo to, když to hodili do vody. County 6, máme tady nějakou marine jednotku. Já jsem v Park Rangerech, ale jako nemám na to úplně to. Kdybyste dělal povolení, tak jako asi tam klidně zajdu. No to já nemůžu. Nevím, jakoby projít to můžeme, ale myslím, že tady vůbec nic jako nenajdeme. Může tady být možná aspoň nějaká třeba jako nějaký důkaz nebo něco takovýho. To můžeme projít jako nějaká nábojnice nebo něco takovýho. To naposledy, co jsem vás pane kapitáne viděl, tak to jsem byl ještě trainý jako. Fakt? Jo. No vidíte to. Tak já vám gratuluju. To jste byl, děkuji. Počkej, ticho. Mám vizuál nějakou osobu. Je s tím, vytáhněte ho. To s černým jít do vody. No jak jinak. Si možná můžete přesat mířit, kdyby byl crossfire. Bylo to, to nebylo kontraproduktivní. Jakože bych trefil kolegy, jo. No, tak já věřím, že máte skvělou mušku, ale zase pro jistotu, že? Pane Uwe ho bych možná trefil. Ještě, že pan Uwe nás neslyší. Já nic důzovat, jemeska. Protože pan Uwe určitě neposlouchá cizí rozhovory, že? Dobrý den, pane Uwe. Jak se máme? Kante 11, checking, Kante 11 na IMS. Žije? Si máte vyspečit. Seržante. Ano, pane. Dýchá? Netuším, teď jsem ho vytáhnul, já jsem volal jí dneska, to. Proč má zelený taser? Protože vždycky byly keci o tom, že musí být zelený taser. Teď jsou keci o tom, jestli nasi žlutý, Já chtěl vždycky žlutý, vždycky jsem chtěl žlutý a musel být vždycky zelený, protože v tom já je rozdíl jak kráva. Dneska ani nezastavuje pane Uwe, takže až budu možnost, tak to vymením. Pan Parker to zavedl, že? Žlutý taser. Nečitaj. Takže když máte zelený taser jako na opasku a vytáhnete žlutý taser, tak to je trošku divný, ne? No, ale já jsem ho vytahoval celý svůj život, jakoby a nikoho to nesral. Jakože jsi měl pochvu na taser, která byla zelená a z toho jste vytáhl žlutý taser. Ne, já měl zelený taser prostě. Dobře, dobře. Už jdu MSka. Já jdu proti. V pohodě, pane Shelby. Nádherně se cítím. Dobrý den, pane. Zdravím. Já vás tam zavedu. Dole. Nebo kolega vás tam zavede, já jedu dál, jo? Máte tam medibag? Jo. Dobře. Mějte se krásně. No pohoda funguje ještě, funguje kámo. Jako je tady kilo, no. To je dobrý kámo to auto, až vole na tady ty boční vole. To boční úplně kámo svině. To je úplně odporný to boční. Ale jinak to auto vypadá dobře. Ale je to moc přesvícený. Kdyby místo těch horních blikaček byly ty dolní, tak by to vypadalo o dost líp. 1012, 1041 SMDčku, není vyžadovaná ve 102. County 6, pravděpodobně bude vykrádačka klena, je tam 1013, pardon. County 28, respondent. Dobrý den. Zdravíčko, aha, legenda to šla. No, vy mě znáte jo. Jo. Tak to poprosím dveře rychle, potřebuji. Jo, jasnačka. Co, jak se máte, kde práce? Dneska 4 zákazníci za 4 hodiny. Tak to je dobrý. Bomba. To je dobrý. Takže je bomba. Tam jsem došel na fire department, tam nič. Tam jsem hodinu seděl na stanici. Aha. A vy jste hasič nebo? Jo. Tam jsem si počiloval a potom jsem si povedal, že jdem naspět do dělny. Jsem koukal, že ty IMSka jsou docela no, teraz máme nového toho raditela. Ale sledujte jo. Když to rozblikám, tak ty boční, to je fakt odporný.
Jako myslíte to dole, no. To je celkom také, to je také celkom, no. A vzadu, kdyby, tam je hezky to políslou, ale jakoby kdyby ty místo těch horních majáků vevnitř dali dolní maják vevnitř, tak to vypadá taky o dost líp. No, ale by dali obě dva, nedali by na strechu, to by bylo těžko. Jako, takhle mi to přijde hrozně jak vánoční stromeček. No, a je to taky poloanarchy, dali by to na strechy světla. No, právě. No dobre, jistě, tak se mějte krásně. Užijte si žurbu, majte se. Ty 6 responding, 10-13 kleno. To je hrozný ten FPS boost. Kámo, já se někdy k tomu 5M-ku musím sednout a fakt tam nastavit, ale já jsem línej a nemám čas vůbec. Ty 6, 10-23. Striker z toho vykrája. Dobrý den, pane kapitáne. Dobrý den. Jste jako nenudíme, ne? Jste stříleli, tak... Dobrý den. Takových chceme vykrát, ale nějak to nejde. Hele, dobrý den, prosím vás, Los Santos Sheriff Department, musíte od tady odejít. Teď tady byste úplně neměl chodit. Halo, pane, mluvím s váma. No, tak, pánem s bílou košelí Beaver. No, prosím. On se vás bojí. No, má strach, ani do očí se mi nedokázal podívat. No dobře, kolik vás je, kolik máte rukojmích, co za ně chcete? Ale 3 vykrající a 3 rukojmí. Za jednou určitě chceme volný průjezd, asi směr Whitewood, bych řekl. Vyjednavač na velitele příjem. Pěkný auto. Vyjednavač, kde se nachází 353 rukojmí, rukojmí zvolálně v pořádku. Máte pěkný auto, pánové. Za jednou rukojmí osobou přát volný perimetr směr Whitewood, zbytek. Nechtěj, pořádku neví. Hele, takhle si to vemte, pojďte sem, pane Kapuca. Víte, co musíte říct? No. Musíte mu říct. Podívejte se, co mám na sobě. Pod koho spadám. Velitel na vyjednavači status a teď další požadavky. Tak tam jste si odpověděl, kolik já mám peněz. No přesně. Proto vám dávám tolik. On řekl ale po čerify, převod. No. Já se vás zeptat na číslo vašich manželek. Číslo našich manželek, jako proč? No takhle by to bylo řečeno, když se ptám. Já jsem gay, nemám manželku. Tak tam vaše přítele rovnou. Já nemám ani přítel, on mi umřel před rokem. Já nemám manželku, no, tak takže... To určitě jsou stres. Děkuju, děkuju. Mě neumřela, já ani dobře nemám. Kolega je panic, no. Tak. Poprosím, abyste to hobrali s respektem i tak. Děkuju, přesto, pane kapitáne. Dobře, tak budeme jenom odjíždět. Za 3 ruky jenom budete odjíždět? No. Tak už jste znatý člověk, tak jo. Jedna zavedatele za 5 si přejít za 3 ruky pouze volný perimetr. County 6, já potřebuji 10.32 na to kleno. Jsme tady jakoby v jednotky na 10.80. County 11, budeme respondovat zase DTA pár minut. Ještě responduje jeden deputy, a teda pan Jacobson. 10.4 je... County 66, jedná se o černé Audi RS7 místního typu s rakvína střeše. Je to vozidlo černé barvy s modrou perletí. Dobrý den. No dobrý den. Dobrý den, šátečníku. Páni Bobři, prosím vás. No, no, no. My jsme chtěli 2 kilíčka. Jako 200 tisíc za ty 2 rukojmí. Jako jo. No teď jako... mě bylo řečeno, ty 3 rukojmí jste volný perimetr. No dobrý, já tady rozhodu teďka. No. Kde no. Máte ponožky? Sám jste ponožka, prosím já vás. Já se tam, kde je máte, no, ne, co jste, jsem. Sám jste ponožka, prosím vás. Vidíte tu princeznu v těch krtičkových kalhotek? No, vidím, vidím. Tak určitě nechcete, aby jsme jí tady trochu přičísli vlasy, hoši. Takže kolik nám za ní dáte? Na kolik myslíte, že odhadujete cenu? No, jako takhle, co tam tak můžeme mít, tak třeba 20 tisíc za jednoho, max, podle mě. 20 tisíc za ní? No, vy si ji vůbec nevážíte. Ona je úplně bezcená, teďka to tak křičí. Hele, já vám to řeknu takhle, podívejte se, víte, vidíte, kde pracuju. Víte, pod kým pracuju? Ne, pod státem pracuju. To nic zaším mrdám, já tady nedostanem v životě ani flindru, ale dobré, uvolněte perimetr, jenom do hejzlu, já to chápu. Výborně, hotovo. Na 50, já jsem rád, jakoby, že mám na rohlíky, pánu, ještě vám mám platit. Jenom ten parametr, jestli nám to dobře, tak prej 50 tisíc. A nechce vy jste dep... Pitli, říkaj, jste to podělal, jako jo, ale tak... Vy jste úplnej... Jste fakt... Já to tady vyjednám, že nedostanu za to nic a vy řeknete, že vám můžeme dát 50 tisíc. Těch 20 za oba, no. Pane, vy si mi líbíte. No tak těch 50 berem. Tak těch 50, jako když jinak nedáte. Cože? $50, jo, teda dostanete. $50. Ale já vám jenom teda těch $50, já nemám ani těch $50, já mám $8, ty vole. 114 vám můžu nabídnout. Ty vole, hoši. Ale tady máte 8. Hoši nepřemýšlejte, jít s náma někdy kvůli. Velitel na vyjednavači status. Jo, že jsem párkrát uvažu. Kam ty 6, jak to vypadá s Erwan a s těma motorkama? Ale brzdi se Erwan, ty. Velitel na vyjednavači. 10-4. Dobrý den. Ještě minutu na Erwan. Šalý mě zrak. Dobrý den. Ty vole! Hoho! A nebo jako ne. To je sexu už. No to je nevím. A vy jste jako kdo?
Kdo bych byl? Dobrý den, pane kapitáne. No dobrý den, dobrý den. Můžete pokračovat ve vyjednávání. To je helikoptéra, to já poznám tohle. Dobrý den, dobrý den. Tak to jsme dolítali, jako vy už, no, jako vy. To jsem nečekal, jako jedle podraz, no těch 50 000 teda chceme. Prosím vás, pane suspect, mám na vás jenom prosbu. Jiný, co bych chtěl, tak abyste neujížděli v ponorce, prosím. Fakt vás o to žádám. Každý, koupit, každý mi ujíždí v ponorce, to je tak oh, prosím, ne. Ponorce, ponorce. Jako vážně. Ano, jako vážně. Já vám tak teda prozradím svůj plán. Chtěl jsem to rozhulit na 130 minimálně, poslat to z mola čelně do vody, v oblíci potápeckou soupravu a odplavat. Ale pak jsem zjistil, že bych byl asi bezvědomý, kdybych to tam narval, takže to nevyšlo. Vyjednáme, že nevěděl spíš, že by si už přáli odjíždět. Velitel ten for, velitel na, na jednotky blokující perimetr směr Vinewood, uvolněte perimetr. PC2, vyjednáváš na toho skvělu. Hahaha! Pane vůle! County 6 standby, kapitán Alessis, když si urval právě dveře o palmu, musí se jet opravit vozidlo. Standby minut. Stala se anomálie, musím se jít prospat, standby. No dobrý den. Kde jste nechal dveře? No. Jacobson mi urval o palmu. Já to měl z prvního pohledu, pane vůbec. Jste ready na 180. Pozitiv. County 6 pozitivní. Jedna válce zpětina se dají do černé vozidla a odjíždí směr Vinewood. County 6, od teďka jako sekundary momentální chvíle máme 1080 z LAS 1068. Pokračujeme západně, směr pláž, jsme na postelu. Kde mám postele, kámo? Jsme u postelu 656, pokračujeme severně, směr Vinewood, kolem golfového hřiště. County 6, stáčíme to na západ, kolem golfového hřiště, směr Playboy House Villa. Kámo, to je hrozný TFPS, to je fakt odporný. County 6, vemte to někdo přes Great Ocean Highway a udělejte na Los Santos Freeway roadblock se spajkama, ale rychle. Ty 66, aktuálně jsem na Great Ocean Highway, zkusím se tam dostat co nejrychleji. No to smyk a aktuálně dál pokračuje GOH. County 6, jak stíháte ten roadblock s těma spajkama? Ty 66, aktuálně vyjíždím na oblast Sandy Shores. ETA na Los Santos Freeway, cca 30 sekund. County 6, nějaká jednotka za mnou, aby jsme ho zablokovali? County 6, jsme spajky v levém pruhu. Ať vám neprojede, projel vám nebo ne? Projel vám nebo ne? 24, tenče vozidla nejspíš projelo. Někomu mohlo projet. County 6, mám vyzval na to černé Porsche, momentální chvíli pokračujeme v Grape Seedu na postelu 108. Pokračujeme západně. Jak mu mohlo projet to a Porsche? County 6, po pravé straně míjíme Almosí. Teď vás musím vyprovádět za roadblock se spajky. 104. Úspěšný. 104. Pardon. To tam pokračuje v písku. Stoj, stoj, nejbej se! 2 osoby, jedna osoba v černém čepice, jedna osoba džínová bunda, černý kalhoty, červený boty. Osoby se rozdělují, jedna běží k silu, běžím do prvního. Stoj, nejbej se! Stoj! Zůstaň ležet. Tak, ruce nad hlavou budete spoután, jo? Tak ho spoutejte. Tak, pojďte tamhle k tomu vozidlu. Zjistíte jim tu frekvenci rychle uva. Jo. County 66, status 2 1070. Kolik nepohledajte, jestli mám v sobě něco. Šup, rychle tu frekvenci, zjistíte mi frekvenci. Zjistíte mi rychle tu frekvenci, šup. Frekvence. 26.48. Jo, jsou tam. Je tam nějaký hluk nebo něco? No, jsou tam na té frekvenci. To mě domluví? Ne, nikdo nemluví. Tak mám se jich zeptat, jestli se nechtějí přivzdát. Co uva? Můžete to zkusit, jestli tam někde. Aha. Tak jestli tam někde je, zkusím, jo? Debut je normální osobu, prohledejte se, berte jí věci a vyřešte. Jak se jmenujete? Guzman. Vyřešte jí za spolupakatelství, Guzman. Jo? Takže Guzman. Guzman. Ano. Se nobolkem, debuty. Píč. To je hrozný jméno. Dobré jméno, náhodou, to je luxusní jméno. Dlouhé A ještě.
pane seržant nebo kapitáne nebo co jste, můžete prostě zhasnout ty majaky, bo mi už z toho byly oči. Jo, určitě. Nic, já musím jet, pánové. Tak se mějte krásně, užívejte. Naschle. Hej, chlapci, je tu někdo? Chlapci, halo, vejky. Pojďme se dohodnout. No nic, nevadí. Tak se mějte krásně, pane Uwe, já pádím.